Technika, zakletá soutěž pro tohoto plzeňského závodní, tak uvidíme, jestli Václav Pech prolomí smůlu, která se mu tady občas v Boleslavi lepí na paty. My mu přejeme štěstí na rychlostních zkouškách. Dávaj Vašek, na spolec s Petru Helušou také odstartování. Thank you.
Tyhle kluci z Plzně letos jsou v cíli, hrají Bohemia. Nakonec to absolutní pořadí, tam jsou bramborový takzvaně, takže čtvrtá příčka, nicméně vyhráli tu svoji kategorii Rally Challenge. Včera vyhráli tu super speciálku v Sosnové. Václav Pech a Petr Uhel, další z těch, kteří letos napomohli tomu skvělému průběhu Rally Bohemia 2024. Tvoje první dojmy. No, bylo to hodně náročné, hodně to teplo a jelo se strašně vyrovnaně ve středu souboj s klukama. Úplně parádní. Já udělal nějaké jezdecké chyby, ale k tomu to patří a po 4 letech tady stát v cíli je docela pěkný. Fordík letos nezazlobil ani jednou. Jednou spíš já jsem zlobil trošku Petra a Fordíka. Která z rychlostních zkoušek se stala už tvojí oblíbenou tady? Oni jsou všechny oblíbení, samozřejmě milujeme věc, když je jako nejrychlejší a docela se nám byly ty zbytice, které jsme měli úplně poprvé, tak ta šotolina byla docela pěkná. Ještě jednou si můžeme vychutnat krásný Ford Focus VRC. Vašek Pech.